Ahoj, tady je Roman a chci vám ukázat moje operační centrum, kde vznikají všechna ta videa, na která se koukáte, a takhle to vypadá. V pracovně tenhle ten koutek mezi dvěma skříněma, v popředí krásná židle z IKEA, kterou už mám teda opravdu dlouhá léta a slouží dobře. A veškeré to počítačové vybavení je shodou okolností na stole také z IKEA. Myslím, že to byl galant. Polohovatelná záležitost, výborná, protože já potřebuju přece jen trošku vyšší desku stolu vzhledem ke své výšce. Ale to není to podstatné, takže sedím za pohodlným stolem a takhle to vypadá, takhle to mám uspořádané. Tady je Philips monitor, který je IPS-kový, není to vyloženě herní monitor, já taky zpracovávám fotky a na to chci, abych měl kvalitní barevně, kvalitní zobrazení, takže proto mám takovýhle monitor. Novinka, mám tady krásnou klávesnici herní, která má jednu úžasnou vlastnost. Já se pokusím to takhle nastavit. Má různé barevné podsvícení, které si můžete volitelně sami nastavit. A takhle to vypadá, když hraju Ark. Takhle krásně podsvícené jednotlivé barevné skupiny mají svůj význam. Tak, myšička, ta je taková lacinější, kterou jsem získal jako bonus při nějakém nákupu na Alze, řekl bych, s vysokou citlivostí a používám ji už teď taky nastálo. Starší reproduktory Creative asi by už chtěli vyměnit, no ale stále slouží, tak zatím jsem s nimi nic nedělal. Pak jsou tady nějaké pomůcky, vyvedené různé kabely pro napájení, pro externí docking station. Tady mám kolébku na nabíjení mobilu. Zkrátka, to je takové to technické zázemí. Ale já jsem si to vylepšil trošičku i tím, že pravidelně tady mívám nějaké papíry, kde mám vytištěné, jaká zvířata mám ochočená, jak jsou na tom se svými vlastnostmi, případně jsou tam nějaké další pomocné materiály. Dřív tady byla obrovská hromada, ale většinu z toho už si pamatuju. Co si nepamatuji, tak mám tady na této stěně, jak vidíte, tak jsem vybaven spoustou manuálů, mám tady mapy, mám nějaký spawn surovin, mám tady takovou tabulku s různými překlady některých názvů a mám tady kompletní tabulku, i když ona už bude asi starší, kompletní tabulku s klávesovými zkratkami, takže takhle si pomáhám, když něco nevím, tak se tam prostě na to podívám. No, to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat, takže zase někdy ahoj.